A pánové, zase jste dostali klepec, co? No. Já bych to zase neviděl tak špatně. Ale třeba ty tvoje nůžky, to byl excelentní výkon, viděl jsi? No počkej, a co teprve ty dvoje jesle? Jaký jesle? Jo, ty myslíš tučná. Ale největší perla. Byl tvůj gól z půlky. Gambrinus a život má říz.